jak jsme u jezera Rotoity, to je tohle za mnou, je asi 7:30 ráno, 7:45. Dávali jsme kolik? 5:30, aby jsme sem dojeli. Teď půjdeme trek, protože hlásej u 12 hodin, že má lejt. Takže půjdeme trek od asi 5-hodinovej, což asi zmoknem. Holky si pořád si bojí, že zmoknem, já si myslím, že ne. Ale tak uvidíme, je to tady parádní. Sedí trošku jako Frodo. Tady za mnou to vypadá fakt jak v Mordoru. Sešel jsem trošku ze stezky, abych se tady podíval. Vypadá to nádherně. Ještě zkusím jít kus nahoru. Pak když zahon doprava do tohohle lesa, tam měla být zpátky ta stezka. Zatím se tady jde docela dobře. Takže je to skvělý. Konečně v přírodě, žádný lidi, žádný město. A je to skvělý. A tady odsaď to úplně není vidět, ale asi za mnou, na tom kopci nahoru, když vylezem, tak budou vidět krásně zbytky sněhu na horách. Za mnou jezero Rotoity. Je to naprostá fantazie. Počasí krásně vychází, zatím po tom zmiňovaném dešti ani zmínky. Ale po čem jsou zmínky? Tak tamhle vzadu